se. Klep a je přímo od hrozobíka. Ale koukejte. Rozházený klebice, tady musel to někdo rozházet. Třeba mrtvola. Žlutý papír. Taky mrtvola mohla zahodit. Víte, jak se říká, že pořád někdo zakopal hrobky mrtvých, co byly před dávno a jsou pod námi. Můžou být pod kanálem. Pravda. A hodně daleko. Tak jdem zase točit. Tak jdem. A jsme u dalšího kola. Takže teďka jdeme si kouknout semhle. Tady lezou mrtvoly hodně. Pese, jsem se leknul. A tady mrtva asi musela zanechat. Stop, Tady, stop. Tamhle je i nějaký bordel. No, to musela jíst mrtva, když měla hlad. A jsou tu teda nějaký odpadky. Jsou tu pohazený i papíry. Pojď, Míšo. Hele, tady taky. Tady taky jsou pohazený papíry. Skoro špinavé od plísně. Hele, stopa. Co to je ten vzduch? To je od cihalny. A jsme u dalšího kola. Hledám zapalovačů. Mrtvá musela zahodit, když se Tady zapálila. ho vidíte. Ale Míšo, ty ber stopy. Jak to vypadá? Stopa je Tady Míšo. Tady máš stopu. Pevný stopu. Lidičku. Míšo, vidíš tam to? To černý, co to je? Pevný stopu máme. Běžte tam, Tohle stačí, jedna stopa. koukejte. Je tam silka. Koukejte, lidičky, je tam silka. Museli tam mrtvou nějak zahodit, ale je tam asi její odcisk luky. Asi. Musí tam být. Tak jdeme na další kolo. Další kolo. Ale si nechám to tady, aby to udělalo. To může být. Tak, budeme u dalšího kola. lidi. Budeme. A kolo je další. Hele, rozbité sklo. Rozbité sklo, to musela mrtvá rozbít, když se tam musela dostat, ale nedostala se tam. Vidíte. Tady úplně jsou čáry. Tady je nějaký papír. Nějaký papír. Je tam Na schůzi. na schůzi. Tam může jít tam mrtvola. Na schůzi se otočte, aby vás něco nezabilo. Dávejte si pozor. Něco náma není, ale No. docela je to tu slyšitelné. A jako řekneme, že už je u nás večer. Tak lidička je u nás večer, ale ještě trošku svítí. Tak to můžeme ještě chvilku točit. Hej, to je divný na to výtahu, co je so. Je tam divný, je trošku rozbitý. To asi mrtvá tam musela vlízt. Trošku to rozbít a zase na. Tak to je pěkný. Auta. Auta. Tam asi mrtvá musela, když byla A asi nějaký rány. Když to Kámo, co to je, proč to je vohnutý? mrtvá asi když šla, tak na neře a chtěla to odníst. Míšo. Zání. Podrž mobil a ukazuj na to. Hlavně ještě nespadne. Dej ty prsty pryč. Jo, kousek utrhnu. Jsme u dalšího kola, lidičky. Tady Adam zjišťuje, jestli to větev odholila mrtvola. Takže tady vypadá takhle. Divný. To je nějaký... Divný zvuk. Jdem se kouknout na to auto. Jestli nevypadá auto. Hele, to tady trošku tam nespína. Musela tam asi mrtvá vlízt a zase ráno odejít.